Takže čus, já vás vítám u Black Opsu, budeme hrát zombíky a teď vám chci ukázat... Teď vám chci ukázat nastavení, které mám, protože tady prostě není nastavení stínů. Já nevím, jestli je to u normálních Black Opsů taky, ale já to tu prostě nevidím. Takže jdeme teda hrát. Jede to docela čistě. Chvilku jsem to teda pařil. Dáme si mapu Moon, protože tu jsem hrál teďkon z chvilku a moc daleko jsem se nedostal. Tak. Moc daleko jsem se nedostal, takže se chci dostat dál, než jsem byl předtím. Zabil mě nějaký ten. Samatarián, já nevím, prostě nějaký ten blbeček. Já nevím, jestli vidíte tu myš, ale asi ne. Prostě mě zabil kosmonaut, nějaká lesára, nebo co to bylo. Nevím, ale prostě tam mě zabila, takže jsem si to musel dát vozačet, nebo spíš vozačet. Pustil jsem natáčení a jdu pařit. Že jsem si stáhl Assassin's Creed Brotherhood. Takže ty taky docela hrajou, ty mi taky jedou na full HD úplně čistě, takže cajkýsek. Takže teď mám jako co pařit dneska večer, dneska budu hrát multiák Black Opsy určitě. Pokud byste chtěli i nějaký videjka z Black Opsu z multiplayeru, tak není problém. Ale totálně lamím, hlavně na tom Magic Mouseovi, kotka, protože to je fakt psycho. Left mouse to skip. Doufám, že se to nebude nějak teď sekat s tím natáčením, ale myslím, že to pojede v pohodě, protože mi to jede úplně čistě i na full HD, takže by to mělo být v cajku. Uvidíme tedy, ale není tu prostě nastavení stínu nebo něco takového. To jsem tu prostě našel. No, takže to vypadá prostě tak. Já nevím, jestli tu teda stíny jsou nebo takhle to má vypadat, já jsem kotko nehrál děsně dlouho. Co to je? Boy effect? To vůbec nevím. Já teda tuhle mapu hraju úplně poprvé, protože mám, jo, to DLCčko Resurrection, nebo jak se jmenuje, takže to teď můžu hrát tohle. Ta bomba vždycky. Já si dělám pozor, protože, jo, protože přesně proto. No tak ale, to si dělá srandu, 35 sekund jsem přežil. Ne, to si dáme znovu, to se mi nepovedlo. Může. Já bych měl radši fakit na ten měsíc, protože tady je to spíš ve víc, i pes jo, tak tady je to spíš ve více lidech, no. Na začátku, nevadí, dáme si restart level. Jako se mi fakt nepovedlo teda. Já teda radši rychle, opravdě, tu proskou, to nemůžu. Já si radši počkám tady, takhle. Je to bude i možná trošku bezpečnější, protože když se jich sem dostane hodně, tak můžu utéct. Takže pohodíska. Ty textury jsou jaký menší podle mě, jo. Nebo to je fakt nezvyk, protože já to hraju na Full HD poprvé v životě. Black Opsy. Mně to nešlo dřív ani na 800x600, prostě na minimum. Vůbec, kamo, vůbec. No ale to jsou... Dobře. Dal jsem to. Já vím, že tady je ten easter egg, že můžete zničit celou zemi, ale vůbec nevím, přes jaký všechny ty se dělá. Já jsem na to koukal v tom. Já jsem na to koukal u Achievement Huntera. A je to hodně složitý proces teda to udělat, takže... Nevím, já jdu sem. To je strašně frajerský tyhle kudlit. To je tak strašně pěkně lítat. Víte co, negři? Už je to tu dostaný náboje, vydržím ven. Ví, kolik stojí, prosím, 500? Já jsem si předtím koupil nějakou místnost a prostě jsem nemohl jít ven. Medvídek, lol. Takový default Call of Duty, medvídek. Danger. Já to nepřečtu. Malá textura, jo. Hej, cože. Si představte, že třeba tohle je na měsíci, jo. Prostě na temnej straně... Na temnej straně měsíce, kam prostě nevidíme. Co vy víte? Prostě třeba už to tam vláda prostě postavila, že jo. Prostě my o tom nemůžeme nic vědět. Teď se bojím, že na mě vylezou. Nevylezli! Půl na bojky! Nice ammo! Kde jsou? Kde to není?
Kde jsou všichni? Já jsem vůbec zapomněl, že se Call of Duty dá skákat, ne? Já jsem si to s ničím splet, taky s nějakým FPSkem po netu a nedá se naskákat. Není to Battlefield? Tam se dá jenom vlastně přeskakovat překážky, ne? Kde jsou zombici? Co jsi dělal, oni tu žádný nejsou. Já si fakt na tom Magic Mouse se kotko hraje strašně. Protože to je prostě ta myš je prostě jedno velký tlačítko a vy nemůžete zmáčknout pravý a levý najednou. Jo, prostě vy musíte nejdřív pravý a pak až střílet. Což je taková nevýhoda, ale jako ze hrama je to fakt na prd, ale tak Mac není na hry, že jo, přece. To jenom já takovej šulínek jsem, že s tím hraju hry prostě. Jinak ta Mac prostě vůbec není na hry, jo. Ale já s tím prostě dělám všechno. Nekřič, man. Jsem ti do... Já jsem ho střelil do říčka, mu poběžel. Hey, your neck is gone. To je strašný frér, ten rusák. Yeah, hey, your neck is gone. Ty gone. Není jedna mašina tady, co mám zmačknout. Udělalo to nějaký zvuk. Já vím, prostě ten easter egg je fakt neskutečně složitý. Někdy si ho ukážem teda, až budu umět a vědět, co mám zmačnout, ale jako já to nevím. 670. 670 korun. Ještě jen trošku a můžu... Budu moc koupit nové dvířka. Jsem si fakt předtím koupil nějaký dveře prostě do toho komplexu a tam jsem prostě cítil. Oni pak ty zombíci začnou běhat. To už je prostě na mě hardcore. Já jsem hledal nějaký servery, protože tady to je taky special prostě pro Mac. Ty servery jsou fakt jenom od Aspiru. Tady prostě jiný nejsou, takže vy fakt můžete hrát jenom Mac proti Macu. Co je to dobrý, ale těch serverů je... Jako je jich hodně, ale těch lidí, co tam hraje, není zas tak moc. Třeba teďkon jsem koukal, tak Capture the Flag, tam bylo 17 lidí za 17 lidí, to byl plnej server. Pak tam byly ještě pod tím, tak asi 10 serverů plných. Jo. No. Nechci, aby běhali. Ten je hnusnej. To je hnusnej zombík. Já jako mohl bych cítit, že? Nechtěl jsem mu to za ním. Ale... Ne, kripl! Jak to, že jí neudel? Je to vtip? Instakill, tak ten se hodí, to beru pistolku, protože... Jak nagohuje, instakill. Nevím, já si nevyznám v této hře, tu vole. Ale no tak. Bylo zákeřné, to jsem nechtěl. Vole, blbeče. Tu ty úplně nemám rád ty kosmonauty, jo, mě hned portnou prostě. Už bude zabíjel. Pojď sem. Ty krále. Jsem málem přesral. Já jsem se úplně lek. Je. Yeah. Tak tohle fakt... Ať už jenem dál. Ty krále. Ty krále. Eat it and love it. Hej, to jsou tak hnusný zombíci. Musím do větších prostorů, tady se to fakt nedá. Pojď, kam obrat to? Dobře. Já myslím, hodím granát. Ty vole, tak asi ne. Kusky. Tak jsem utek. Tak jsem, nevím, jak dlouho to teda bude trvat. Prostě dokud teď umřu, tak budu hrát. Je. Ještě tak si dej granát, když se vám to tak líbí. Jak ty můžeš sledovat? Kaboom! Hej, ale tam ten mě vadí. Já si podle mě na něj jenom... On nejde zabít, ne? Já jsem ale předtím já jsem do něj mrdnul broxnou, on prostě... Oh yeah, tak umřel. A tak jak je teda zabiju? Já chci broxnu. Možná 1920, takže bych si mohl otevřít další dveře. Ale...
Frére. Provokuju. Kusky. Někdo tady? Další? Na popravu? Ní? Kde? Ne. Tak ne teda, tak se schovejte a prostě mě ignorujte, ano. To je úplně nejlepší, co můžete udělat pro ty královo. Teď jsem se posral. Ne, teď jsem se posral, ale doslova. Ticho. Co Fred? Ty vole, ne. Jak to teď žiju? Žiju? A pak jsem asi umřel. Já se kouknu na dlouhou hlavu. Prdele, co? Nevidím. Jak? No, nahrávám. Počkejte, já se musím kouknout. Ty vole, mě nejde prostě hýbat myší. Tak už to asi vypnem, protože už asi nahrávám pár minut. Ty vole, to mě sere, kurva. Ne, já prostě nemůžu hýbat myší. Počkej, cože? Nesere. Co to je tuto? No dice, no cash, no drink, no women, booze. Já už to teda vypnu, takže já se s vámi loučím, uvidíme se u dalšího videjka. Pivofobii už fakt natáčet nikdy nebudu, prostě teď budu třeba točit ty zombíky. Když o ně bude zájem teda, tak uvidíme no. Takže já se s vámi loučím, uvidíme se příště a čus! Kluci! Ne.